V minulém díle jste viděli. Tak na něm máš víc her než na Xbox. A teď pokračujeme. Hoří mi barák? To je pravda, mě hoří můj Four House, that sucks. Já nevím, co s tím mám dělat, když mi hoří barák do hajzlu. No. Každopádně, moji hoši nebudu zdržovat, tady dole je jeden z nejtěžších bossů ve hře. Na něj vlítnu a potom jdeme do DLC. Evrieta, tady je pěkná píča. Oh! Modrá kundo. Co to je? Nádore? Okej. Okay, chat, na tohle se musím připravit, ty vole. To se není žádný boss, který ho prostě jen tak smešneš. Pojď. Let's go! Jsem ready, kurva. Vidíte, co to je? To je IGN vysráči. Já jsem IGN kritik. Chilluješ si, jo? Chilluješ si u oltáře? Chilluješ si? To je pak moc hezký. Ne, teď ne, do prdele, teď jdu na boss fight. Prosím, teď ne, chat. Evry, je to? Přišel jsem vyjednávat, ty mrcho jedna. Pzzz, elektřina. A jedem. Tak, pojď. No. Ty vole, já jsem jí nic neubral. Okej, tak, to je 10. Vymrdej, fakt mě vymrdej. Jsi v pohodě, já jsem očekával, že to takhle dopadne, relax. Tentokrát nezebnu. Kurva, kam jsem jí to zalezl? Pojď. Do hlavy. Ty vole! Nice. Nevidím. Nice, pojď stagger. Jo. Ty ona mě odpálí. Ne, kurva fix. To mě mrdne. To je taková píča, to je fakt taková píča, kámo. Tak pojď, let's go. Jak? Mě tohle trefilo. Jen počkej, já ti najebu do tý tvojí hnusný hlavy. Ty pičo, takhle jsem to nemyslel. V klidu! To je kunda. Ty vole, já jsem jí měl zabít hned na ten první pokus, já jsem neměl dělat ty vole opičárny. Tak pojď. O kurva, už je do tý druhý formy, ne? Skvělý, to přišlo rychlejš, než jsem čekal. Ne prosím. Co ti jebe s tím damagem, ne? Kundo! Prašně tou hlavou, to je skvělý útok. Ty pizdo, tohle to není ono. To je damage. Nice, pojď. Kurva, mě blokujou ty chapadla, já si mě stírá ten ripost. Mně je zle. Fuck you! Tahle pěst. Cathedral Ward a jdeme do DLC. It's DLC time, brothers and sisters. Já nevím, jestli tady bude mít smysl jako něco farmit, nebo jestli bude lepší to proběhnout. A už tady jsou starý hunteři. Jasně, samozřejmě, že má prokovnici, kterou bude spamovat. Běž do prdele. Jak tady likviduje ty bestie. Tak ale... No konečně, píčo. Ježiši, tady je ten obrovský debil. Tenhle fat fuck, ty píčo! O tom přesně mluvím. V klidu. Tu prdele! A máš to. Cože? Kolik máš životů? Svině skurvená tlustá. Skurvy syn. Nic se neděje. To, že tam vole on chilluje ten ohnivej, to neznamená, že s ním teďko můžeš bojovat. Chceš ten item, co drží? Jo, já vím, já chci odemknout tu zkratku. Aha, no tak na to mrdám, tak potřebuji ten item. Eye pendant, perfektní. Hezky zůstaň a nevstávej. Jo, tady je ta krvavá řeka s těma masažkama. Teď jsou ty vyjebaný turety. Dávat turety do Bloodborne, byl taky panečký nápad. Co? Teď to bylo perfektně timenutý, teď se střela. Wow. Boomhammer, tady je ten frajer má. Já to normálně mrdám. Kámo, jako seriózně, on mě uspamuje brokovnicí.
teď by si ho si nenechá dát stagger. Já to můžu mrdat. Victory Agro Royale. Ne. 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 Definitivně ne. Ne. Do píči! Tohle je tak stupidní mechanika, který kokot ty vole vymyslel, který kokot vymyslel, že tam budou turety. Prostě proč tam jsou turety ve viktoriánském Londýně? Hej, jak to, že mu tohle nedá stagger? Přesně v tu chvíli, než to dopadne to kladivo, tak dostane kůl. No proto, tohle to bylo alfa jak svině, ve vzduchu ho ještě rozflákat. Proč máš tak velkou pochvu na tak malej meč? Oh my sweet summer child, tohle není pochva. To je ten meč. Počkej, tady v té jeskyni je vlastně ten debil, co má rotačák, že jo? O můj bože. Ahoj, chci tě nějak podpořit, jsem tu ten menší příspěvek za to, Ratatata, kurva, ratatata. Kde je? On je ve skále. On si fakt seknu ve skále. Já ho zabagoval do skály. Tohle z toho nebyl můj úmysl. Čili musíte mi věřit. Počkej, kde je ten minigun? On se mi dá automaticky do inventáře. Get fucked, bitch. Do prdele, tady je tahle mrcha. To je naprosto excelentní. To je naprosto, kurva, excelentní. A jedem. Tady by to mělo být už, no, kousek. Do prdele. Tak. Ty vej, jak z nich vystříkne jak krev, to máš tak 15 fps normálně. Ještě, že ty výstřiky jsou tak krátký. Ty svině skurvená. No, ale... Já to fakt jebu. Oni dá do píči na dva hity. Ty koko, to ti mrdá. No to je skurvy syn. A pojď. Tohle, to je takový koko. Bojuj se mnou jako chlap. To je fakt píčovina. Kurva fix, jeden vymrdaný hit jde přes půl HP u každého zasranýho enemáka. Ty kundo. Počkej za to. Já jako bojuju. No tak. No. Oh baby. Kurva, tohle je taková sračka, kurva, tenhle nemá. To je jakej skurvenej trash do prdele. Proč kurva má útok na posraných 10 metrů stup vyjebaný? Jasně, ještě čoklové zezadu. No mě mrdne, mě fakt seriózně mrdne ty vole z té hry. Já jsem neměl chodit do toho DLCčka, kurva, takhle brzo. Jsem měl dohrát tu základní hru a jít spát. Duke Bonfireu, fuck it. Fuck it, dude. Proč ho to ne... Proč mu to dalo ripost? Čuráku skurvenej. Takový big fucking gun. Já se z něj poseru, ty vole. Já už se na to vyjeb. Napsal jsem to? Do prdele, to je tenhle frajer. Tenhle je hodně těžký. Do píči, to ještě... No, teď jsem to pojebal ještě víc. Dobrá farm lokace je v Nightmare Lecture Building. Vstupu to bylo. Mimozemšťani! Padají na nás z nebes! Tak už nezbývá čet nic jinýho, než jít na Ludwiga. Nejjednodušší boss z celý hry, z celého DLC. Ok, dobře, já vám... Uzavírací závorka. Dobře, já vám požehnám. Máte rande u mýho streamu, vy no lifeři? Co to jako je? Koukejte vypnout ten stream a běžte šukat. Co tohle je za nýman... Co tohle je za maníry mileniálský? Okamžitě vypněte tady ten stream, teď hned. Tohle to tady nestrpím, nějaký donatování během rande. Je jim 13, no a co? Teda, hele, láska nezná hranice. Teda,